Čau, dneska jsem na cestě na naše FPV hřiště si dát pár baterek na brankách, trošku potrénovat zase, protože se mi ozval Filip Ráš a napsal mi srdcerivnou zprávu o tom, že máme dneska spolu mít taky rande. Asi trošku žádlí na lišku, ale co se dá dělat, no. Tak je to kámoš, tak jedu za ním na rande, jdu ho trošku potrápit na brankách, možná mu strčím nějakou větev do ucha, tak jak to má rád a těším se na to. A Filipek už je tady. Zase natáčíš, ty vole. Co, Fil, dostejskalo se ti? Ne. Tady není. Těšíš se na naše rande? Už mi chyběl, Davídku. Já jsem si to myslel, já chybím každému. No. Teda chvilku, pak většinou už nikomu nechybím a nemám žádný kamarády. No je to týden, co jsme se viděli naposled, tak to je tak akorát, si myslím. No. To je Čurák. přesně ta doba, kdy to vyprchá, vole. To nasrání. Zase máme přestavěnou trať. To by nebyl Filip, aby s tím opět něco nevymyslel. Dneska to bude ještě jinak. Ještě jinak, jo? No jasně. Jak jako? To ještě nevím. Ty Ještě furt- vymyslím. Se naučím jednu trať a ty už mi to změníš. To je potřeba. Prd je potřeba. Já jsem autista, abych mohl Ne, je lítat to furt potřeba. stejnou dokola. Je to Já potřeba. to nepotřebuju měnit. Pak se nezlepšuješ, když lítáš furt to samý. Jo, já už se nezlepšuju tak rok. A Filipek je dneska nějaký podrážděnej. To bude mít blbý, až dostane klacík do ouška. Musím měnit vrtule. To je nepříjemná situace. Proto jsem minule skončil. Když jsem dolítával, už se mi to nechtělo měnit, tak mi to Skylab dostihlo timer, ty teď. vole. No, to je těžký disilíny vyměnit pár vrtulí. No, pár takových lidí jsem znal taky. Tak nejdřív vemu svoji silně nestabilní koptéru, která když s ní drcnu vozem, tak se zrestartuje. Tak už se těším, až mě to vypne někde směrem do stromu nebo něco podobného. A nebo třeba směrem do Filipa. Už se těším. To vždycky před lítáním se musí ten, kdo přijde později, prostě podívat, jak se to lítá. Aby jsme to lítali všichni stejně a nenaráželi jsme do sebe někde v protisměru v brance, což bývá dost fatální. A neplést ty směry. Takzvaně na Lendvorskýho. To je pravda, když přijde mistr Lendvorský, jeden z nejlepších pilotů v České republice, tak už ve svém pokročilém věku má problém. No dobrý, ty vole, kámo. Ty jsi to tam zas poslal, ty vole. Zase tam, kde jsem byl hodně něžnej. Zase seš v chroští, ty vole. Pojebu vrtule. Vám vyletí? Napínavý souboj. Jestli vyhraje Chroští nebo Filip. No. Tak to už asi nevyhraje Filip. Tam je nějaký... Je chytl toustovač, ale. Dvakrát to dosereš celý. Vole. Bohužel Filip už po prvních 3 minutách lítání musí jít na pochod hanby. Kamikadze, hele, ty vole. To je přesně jako tvůj styl lítání. Ano. To je klasická Filipova lenost. Když místo toho, aby rovnou zvednul zadek a šel to sebrat tady na kraj, tak ne, radši se pokusí v těch sračkách turtlit a pošle to ještě dál. Držaj. Jinak my tady máme ty místa v tom křoví označený. Tohle to je zrovna místo u toustovače. Jo, abyste věděli, spot u toustovače. No. A Bůh ví, co tady ještě všechno chcíplo, vole, tak pojď nahoru. To byla tady chcíplá srnka jednou. Záhadně zmizela. Jo, ta záhadně zmizela do druhého dne, no. Tak mě zajímá, co je tady tak velkýho, že to odtáhlo zdechlou srnku. Pokud teda urážu neměli k večeři divočinu. Krásně odleželo. To už si nemusel ani vařit. To se rozpouštělo samo. Fuj. Pochod hanby číslo 2. Zatím to vypadá tak, že se na to, jak se to lítá, nepodívám, protože Filip má každou baterku problém trochu. Jsi mladší, nechceš mi tam skočit? Ani ne, dík. Vem si svoje kamikadze a jdi. Jo, to jsem si dneska měl koupit radši Red Bulla, ty vole. Ne, já mu věřím. Já věřím, že teď ta 3. baterka už dopadne dobře a já se budu moc konečně podívat, jak se ta trať lítá, abych mohl začít. No, nebo tady bude hromada zajímavého obsahu o tom, jak Filip turtlí v křoví mezi toustovačem a sušákem na prádlo.
což je sice trošku jiný content, než jsem původně chtěl na YouTube dávat, ale myslím si, že to bude OK taky. Naše zázemíčko i s perfektním závětřím, takže i když trochu fouká, tak nás to tady nevysírá. V létě si pak můžeme natáhnout ještě plachtu. Takže máme ochranu i proti slunci. Ještě by to chtělo minibar. Myslíš takovou tu plachtu, pod kterou ještě větší vedro než na sluníčku? No, vedro tam sice je, ale nepraží to na tebe rovnou. Fakt jediný, co tomu chybí, je plná lednice piva. Byl bych úplně spokojený člověk. Ty kokos, moc pěkný, ty vole. V tom byla rozteklá ta srnka tutově. Už ztratil matičku, ty vole. Máš ji v rozkroku, fuj. Dal jsem 2 baterky a už mě čeká výměna vrtulí. Tady už jsou vyměněný. Jestli to takhle půjde dál, tak nevím, jestli jsem si sebou vzal dost balíčků. Totálně jsem to rozmlátil o tyčku branky, až jsem skončil v síti. Do toho mě tady můj úžasný kamarád, vole, natáčí ještě. Tak děkuju za podporu, Filipe, máš to u mě. Tak pavouček v síti, nová vrtule v hajzlu. Dobrý, jak to jdem sundat. Vůbec nechápu, jak se ten úchyl dostal za síť. Ty vole, to si prolítou dírou? Tak to je dobrý blázen. Já si říkám, tvé, co dělá, když se chytí do sítě? A najednou, vůbec mi to mozek nepobral, ty vole, jak jsi to jako udělal, ty jo. Proletí dírou, ale... Tak zatím to pro mě moc dobře nevypadá, akorát mlátím do branek, což k tomu prostě závodění patří. Tak si nabiju baterky a jdu to znova rozmlátit. Naspeme tam hezky 5 A do každý, ať to hoří. Že jo, Fildo? Jasně, ať se to litium vaří. Jo, já jsem tak baterku, kámo. Ty vole. Já jsem si toho všiml těsně předtím, než vypadla ve stínu. Pochod hanby Davídka. Jsem vláčel, vole, baterku na konektoru. Baterka se ti ztratila, kam si ji dal? Tamhle. Já vím. Mě nějaký zajímalo, vole. Počkej. No dobrý. Ještě není jahodová sezóna. Čurák. No, tak se podíváme na moji koptéru na provázku. Jsou šňůrky z branek a nejde to z toho vymotat vůbec. Batman 1746. Přesně jak jsem ti říkal, vole. Máš po baterce. Že mi ta baterka tady vůbec nepodrží, ta moje. A tady jsem prostě cítil, že máš ten výkon, aby to utáhl. Tak co? Ty vole. Jsem myslel, že si budu muset vzít domů i tu větev, tyjo. Ale baterka je celá. No dobrý, tak mi ji vrať. Ukaž. No, to odpoj. Your face closed up cause the bass goes shaking the roof from the back to the center, making you move to the track you surrender, shaking the roof from the back to the center, but you're scrunching your face closed up cause the bass goes as we enter, shaking the roof. Tak to vypadá, že jsme dokázali odlítat, aniž bychom to rozmlátili. Takže to hodnotím dobře. Jo, Fildo? Jasně, super.